tým něco vymyslet. Ouši byl pokrytý. Nahození Millera. A tady špatný odraz, ale Vaněček to stihl, aby v tomto českém souboji proti Krejčímu dobře zasáhl. A další zákrok českého golmana. Tak ten má teď několikrát za sebou pořádný kus práce. Ale zatím to zvládá. McAvoy. Dobré prostrčení Craig Smith. U něj Nicholas Backstrom. Nejproduktivnější hráč Washingtonu. Ale je hráč, který také umí pomoci směrem dozadu. Teď pěkné přenesení hry přes střední pásmo Bostonu, Coyle. Wilson mu odpálil kotouč od hole. Gavin Miller. Tady je Clifton. Obránce Dillon. Ale puk se dostal k Pastrňákovi. Bergeron tam důrazně. Ten kotouč se snaží prostrčit za brankovou čáru, ale i tohle to český golman dokázal ustát. Tady ještě jednou ten nečekaný bláznivý odraz od krátkého mantinelu, který se snažil Krejčí využít, byl tam rychle, ale velká pochvala pro Vítka Vaněčka. A tady ještě jednou Marchand v ideální pozici pro skórování mířil mezi